Chtěl jsem tento díl Potrovy hodinky začít nějakou narážkou na naši vládu či politiku obecně. Ono to ale bohužel většinou už není ani k smíchu, ale spíš k pláči, a tak se radši rovnou pojďme přesunout do světa čar a kouzel. Dnes se vám totiž v Potrově hodince pokusím nastínit, jak funguje ministerstvo kouzel. Raději hned upřesním, že se budeme bavit o této instituci v Británii. Podobné budovy a orgány totiž dozajista sídlí všude, kde se vyskytují kouzelníci. Jako konkrétní příklad můžu uvést třeba Bulharsko, jehož představitelé se objevili na finále mistrovství světa ve Famfrpálu. A chci ještě upozornit, že tohle video nemá sloužit jako podrobný popis všech zaměstnanců, všech oborů, úplně dopodrobna. Má vám pouze v několika minutách dát představu o tom, jak staré ministerstvo je, jak funguje post ministra a fungování zaměstnanců a samozřejmě to, co ministerstvo dělá jako svou hlavní činnost. To ale neznamená, že všechno budu popisovat do nejdrobnějšího detailu, to bychom tady strávili opravdu velké množství času. To základní se tady určitě dozvíte a pokud vás toto téma zajímá víc, tak máte samozřejmě možnost prostudovat knížky anebo odkazy, které najdete v popisku. Datum založení ministerstva kouzel datujeme do roku 1707, kdy byl jako první minister kouzel jmenován Ulrich Gemp, bývalý předseda starostolce. Vytvoření takto rozsáhlého státního orgánu bylo potřebné, jelikož právě v tuto dobu se kouzelníci usnesli na mezinárodním zákonu o utajování. Tím pádem bylo třeba veškerou kouzelnickou aktivitu skrýt a k tomu právě měli na pomoci odbory nového ministerstva. Ve vrchní funkci, tedy funkci ministra kouzel, se pak do současnosti vystřídala celá řada kouzelníků a čarodějek a jak jsem říkal, jejich seznam, a je velmi dlouhý, najdete v článku v popisku. Já jsem se proto rozhodl vypíchnout jen pár jmen pro zajímavost, které mě tak nějak zaujaly při čtení tohoto článku. Damokles Roul, nástupce Ulika Gempa, byl známý pro své protimudlovské názory. Ještě více ho ovšem proslavilo zřízení askabanské věznice. Eldridge Diggory jako první minister začal rekrutovat bystrozory. Pokusil se o zrušení askabanské věznice, než toho ale byl schopný dosáhnout, zemřel na dračí spalničky. Artemisia Lavkinová, první žena ve funkci ministrně kouzel, založila odbor pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci, za jeho působení se v Británii konalo mistrovství světa ve Famfrpálu. Radolfus Lestrange pokusil se zrušit odbor záhad, na svou funkci později rezignoval. Ferris Spevin, nejdéle sloužící ministr v historii, do pozadí ustoupil poté, co přišel na pohřeb mudlovské panovkyně královny Viktorie, naprosto nemístně oblečen. Leonard Spencer Moon na ministerstvu začínal jako roznašeč nápojů a posléze se vypracoval až na samotného ministra. V období kouzelnické i mudlovské války kooperoval s Winstonem Churchillem. Millicent Begnoldová, 1980 až 1990, předchůdkyně nám dobře známého Popletala. Jejím největším problémem byl obrovský počet porušení zákona o utajování kouzelníků, konkrétně den poté, co pán zla nedokázal zabít Harryho a všichni slavili jeho pád. Ona sama tuto situaci ovšem omluvila tím, že všichni mají právo slavit. Jak jste jistě poznali, posunuli jsme se do současnosti. Rozhodl jsem se ale nerozebírat ministry kouzel, kteří nastoupili v průběhu příběhu nám dobře známých sedmi knih. Myslím totiž, že by si třeba takový Popletal zasloužil i vlastní video a obecně se tady chci věnovat spíše věcem, které se nedočtete přímo v knihách nebo jsou zmíněné jen okrajově. Třeba to, že zmiňovaná funkce ministra je za normálních okolností vybraná pomocí demokratických voleb. Je však možné, po dohodě různých orgánů, nabídnout tuto funkci přímo některému kouzelníkovi či čarodějce. To se stalo například Albusi Brumbálovi, ten ovšem pokaždé odmítl. Zvolený ministr pak nemá jasně určené volební období. Může sloužit i doživotně. Ovšem jednou za 7 let musí vypsat na tuto pozici řádné volby. Stejně tak na volbu a činnost nemá žádný vliv ani mudlovská strana. S mudlovským ministerským předsedou ale minister kouzel komunikuje. Nejobvykleji jej navštíví ve známém domě číslo 10 na Downing Street, kde mimochodem visí obraz prvního ministra Gempa. A právě ten ohlásí příchod kouzelnického ministra. Opačným způsobem to ale moc nefunguje a tak na půdu ministerstva kouzel žádný mudlovský ministerský předseda ještě nikdy nevstoupil. Co se týče dalších funkcí, každý ministr má své náměstky, které si sám určí. Každý odbor pak funguje v podobné hierarchii. Každý má svého vedoucího a lidi, kteří pod něj spadají přímo a potom nepřímo. Řadoví pracovníci jsou pak nejčastěji vybíráni na základě úspěchu ve škole. Překvapivé tak možná je, že ministerstvo mělo po většinu času na Bradavice jen minimální vliv. Nemůže například vyloučit studenty, či bez předem daných podmínek dosadit nějakého učitele. Ale zpět. Pracovníci ministerstva chodí obvykle v pláštích, které mají barvu podle oddělení, do kterého patří. Například pracovníci odboru kouzelné údržby je mají tmavě modré.
Každý odbor má taky úplně jiné množství zaměstnanců, a to na základě toho, kolik je jich tam potřeba. Jako takovou zajímavost můžeme uvést styčnou kancelář pro kentaury, která na ministerstvu sice existuje, ovšem žádný kentaury nikdy nevyužil, a tak když se řekne, že jste přeložení ke kentaurům, má to takový nádech toho, že asi brzy letíte. Teď už asi víte dost o nejvyšší funkci tohoto státního orgánu a o jeho fungování po personální stránce. A tak myslím, že se můžeme věnovat budově samotné a postupně si říci něco o každé její části, kterou zde můžeme najít. Budova ministerstva je ukryta v podzemí Londýna. Aby ale zaměstnanci netrpěli životem v podzemí, je jim simulováno za okny počasí. Do budovy je možné se dostat několika způsoby, například vchodem pro návštěvníky, k čemu slouží telefonní budky a vytočení specifického čísla 62442. Zaměstnanci pak spíše využijí své vlastní vstupy, jako jsou například některé veřejné toalety. Také se do práce mohou přemístit či využít letaxové sítě. Ve většině případů ale dorazíte do atria, které je na 8. podlaží. Jde o rozlehlou místnost s krby po stranách, uprostřed se týčila fontána v podobě sousuší kouzelníka, čarodějky, kentaura, skřeta a domácího skřítka, a na konci atria jsou pak za mřížemi výtahy, kterými se dostanete na jiná podlaží. Návštěvník na ministerstvu musí být vždy ještě zkontrolován, obdrží jmenovku a informace, proč se vlastně na ministerstvu nachází a kde se pohybuje. Bývá mu také kontrolována hůlka a v některých případech i zabaven. Pod atriem se nachází už jen dvě patra, nad ním rovnou 7, a tak si každé z nich stručně okomentujeme a popíšeme. V nejnižším, tedy 10. patře, najdeme soudní síně, které Harry spatřil už ve 4. ročníku v Myslánce. Sám si pak na vlastní kůži tuto temnou místnost vychutnal o rok později. Naštěstí ho ale aspoň nepřipoutali k židli. V těchto místech obvykle rozhoduje starostolec o závažných prohřešcích a odeslání zločinců do Azkabanu. V patře 9. se pak ukrývá něco daleko lákavější – odbor záhad. To, co se zkoumá zde, se obvykle mimo ministerstvo nedostane. Díky Harryho dobrodružství ovšem víme, že zde najdeme několik pozoruhodných místností. Jedna z nich byla ovšem nadobro zamčená. A ta prý souvisí s tím největším kouzlem – láskou. V dalších místnostech už se ale naši známí studenti projít mohli. Jedna z nich ukrývala věštěné věštby, a tu si zřejmě pamatujete nejlépe. Další byla plná obracečů času a právě jemu byla zasvěcena. Ta další místnost pak byla plná nádrží z mozky. Zde se zřejmě právě zkoumá mysl. Pokud jste se na takový mozek pokusili sáhnout, byl celkem agresivní a pokusil se k vám přilepit. A pod jeho vlivem jste se chovali docela iracionálně. Další místnost pak byla zase temná a plná planet a zřejmě slouží k tomu, aby si kouzelníci mohli vyzkoušet, jaké je to pohybovat se ve vesmíru. Nejvíce si ale určitě všichni pamatujeme na místnost smrti, kde se nachází oblouk, který rozděluje svět živých a mrtvých. Ten, kterým propadl Sirius. Samozřejmě, že si můžete přečíst více informací. Ve zkratce to ale přeci jenom o moc víc nevíme. A tak pojďme o nějaký ten stupínek výš. Odbory už nebudou tak záhadné, zajímavé, ale doufám ano. V 7. patře, tedy o jedno patro nad atriem, se nachází odbor kouzelných her a sportu, jehož předsedou byl například Ludo Pitloun, bývalý úspěšný odražeč, nyní ale spíš gambler, co má problémy se skřety. Najdeme zde kanceláře, které odpovídají za fungování britské a irské fanfarpalové ligy a oficiální klub Tchoříčku. Na tomto poschodí najdeme ale ještě jeden zajímavý úřad, a to pro absurdní patenty. Jeho účel nám nikdy nebyl popsán, ale je dost možné, že třeba paní Weasleyová by tam poslala Freda a George se svými výrobky, teda asi předtím, než jim to začalo sypat peníze. Pokud se teď vydáme výtahem společně s letajícími oběžníky, které fungují jako komunikace mezi zaměstnanci na místo SOV, tak o patro výše na 6. podlaží najdeme odbor pro kouzelnou přepravu. Hezky tematicky jsem tam zamotal ten výtah, že jo? Zde sídlí správa letaxové sítě, která spravuje všechny připojené krby v Británii a řeší případné problémy, které při cestování tímto způsobem mohou vzniknout. Zároveň zařizuje, aby se mudlovské krby do této sítě nedostaly, pokud k tomu není nějaká objektivní výjimka. Ani kouzelník svůj krb ovšem nemusí mít připojený k této síti. Další úřad, tedy úřad pro přenášedla, pak funguje podobně. Vydává povolení na vytvoření přenášedla a určuje, jaké předměty by k tomu měly být využívány. Třetí kanceláří je regulační a kontrolní správa košťat, která rozhoduje o tom, jaké kritéria musí splňovat košťata, aby na nich bylo možné bezpečně létat. Stejně tak reguluje osoby, které by na košťatech létat z určitých důvodů neměly. Asi nafoukali do balónku nebo co? A podlaží nám uzavírá zkušební středisko pro přemísťování, tedy školící a zkušební komise, která mladé kouzelníky učí této technice. Právě jejich pracovník Vilký křížek byl školitelem Harryho a jeho spolužáků v 6. díle. A středisko samozřejmě zajišťuje i zkoušky, které musí kouzelníci splnit, aby jim bylo přemísťování povoleno.
Páté patro je pak určeno ministerstvu zahraničí, odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci. Kanceláře britské sekce Mezinárodního sdružení kouzelníků udržují kontakt s ostatními ministerstvy a jejich pracovníky, řeší vzájemné vztahy, výpomoc a další věci. Místní mezinárodní kouzelnické advokátní kanceláře pak nejspíše pomáhají britským kouzelníkům zahraničí a cizím čarodějům v Británii v případě nějaké šlamastiky. Možná by se dalo říci, že slouží asi jako ambasáda. Jistě ovšem víme, že poslední část odboru, kancelář pro mezinárodní kouzelnické normy, řeší různé kritéria, které musí splňovat zboží, které je v Británii obchodováno. Určuje také zboží, které je úplně zapovězeno, nebo s jeho obchodováním je potřeba mít zkušenosti a nějaké patřičné povolení. Častokrát to bývají různé vejce zvířat, případně nějaké výbušné materiály a podobné věci. Pomaličku polehoučku stoupáme k vrcholu. Máme tu část ministerstva, kterou by mohl mít v oblibě Hagrid. Odbor pro dohled nad kouzelnými tvory. Ten například vytvořil klasifikaci kouzelných tvorů, který informuje o jejich nebezpečnosti, respektive ochočitelnosti. A má 5 stupňů, od 1x po 5. Ve čtvrtém patře se pak nachází kanceláře divizí zvířat, osob a duchů, které slouží pro komunikaci s konkrétními kouzelnými tvory podle jejich klasifikace. Pokud vás toto rozdělení zajímá podrobněji, doporučil bych si přečíst začátek knížky, teda respektive učebnice Fantastická zvířata a kde je najít. Zvláštní postavení má pak oddělení pro styk se skřety, kteří, ačkoliv nepříliš rádi, s lidmi dlouhodobě spolupracují. Vždyť spravují většinu kouzelnického zlata v Británii. Dalším oddělením je pak poradna pro boj se škůdci, tedy bojovníci proti magickým červotočům, dá se říct. Součástí odboru pro dohled nad kouzelnými tvory je i dezinformační kancelář, která se snaží racionálně vysvětlit mudlům, že žádného kouzelného tvora určitě neviděli. Stejně tak ale tento odbor může vyslat nějakého toho kata či pracovníka, který by se měl postarat o likvidaci kouzelného tvora, který opakovaně dělá problémy ať už v mudlovském či kouzelnickém světě. Třetí podlaží pak slouží k nápravě kouzelnických nehod a katastrof. Tento obor v sobě skýtá útvar pro nápravu nevydařených kouzel, který vyráží na pomoc do terénu, pokud se některému čaroději či čarodějce vymkne z rukou nějaké to zaklínadlo. V ruku v ruce s nimi pracují další zaměstnanci, a to kanceláře pro vymazávání paměti. Nepovedená kouzla mohou být často způsobena na nevhodných místech, nebo je může způsobit nezletilý kouzelník neumyslně. A tak je potřeba mudlům paměť po zážitku z kouzly poupravit či úplně odstranit. Pokud však dojde k takové události v příliš velké míře, nastupuje poslední pracovník odboru. Konkrétně ten, co sedí v komisi pro vymýšlení mudlovsky přijatelných výmluv. Ta má pak za úkol nehody velkého rozsahu vysvětlit pro zbytek kouzelnické veřejnosti, které nelze upravit paměť. Například při incidentu mezi Siriusem Blackem a Petrem Pettigrewem, při kterém zemřelo několik mudlů, situaci komise označila za nehodu způsobenou výbuchem plynu. No a už jsme skoro nahoře! V druhém patře najdeme rovnou 5 oddělení pod odborem pro uplatňování kouzelnických zákonů. Sídlí zde ústředí Bystrozoru, tedy dá se říci jakási policie ministerstva nebo nějaká speciální zvláštní jednotka CIA, FBI, co já vím, která se vypořádává s nebezpečnými kouzelníky, čarodějkami, ale i některými tvory. Dále je zde odbor pro uplatňování kouzelnických zákonů, který hlídá a zodpovídá za pořádek v kouzelnickém společenství a trestá nedodržování jejich zásad. Dost pravděpodobně právě tady jsou ty zákony i tvořeny. V tomto podlaží má své místo i administrativní část starostolce, který jak známo funguje v současnosti jako soud, a tak zde najdeme různé záznamy výpovědí a soudních jednání, které si následně můžou členové vyžádat a využít k rozhodnutí. Další kanceláří je oddělení nepatřičného užívání kouzel a také působiště Artura Weasleyho, odbor zneužívání mudlovských výtvorů. Ten má za úkol dávat do pořádku mudlovské předměty, které kouzelníci očarovali a přitom zůstali někde v oběhu. Artur si pak polepšil a když byl Harry v 6. ročníku, stal se vedoucím oddělení pro odhalování a konfiskaci falešných obranných kouzel a ochranných předmětů, kde zabavoval například nebezpečné amulety, které měly údajně své majitele chránit. Poslední a nejvyšší patro budovy je pak vyhrazeno komu jinému než samotnému ministrovi kouzel a jeho nejbližším spolupracovníkům a poradcům. Není to ale vše, co v této budově najdeme. Další odbory nemají v příběhu popsané přesné umístění, mohou tak sídlit například v oblasti Atria nebo v jiných částech ministerstva. Jsou to například odbor kouzelné údržby, který se stará o to, aby ministerstvo fungovalo z provozní stránky, tedy aby jezdili výtahy a podobně. Nebo třeba zkušební komise pro školní zkoušky NKU či ovce, a je toho samozřejmě více.
Výše zmiňované informace se týkají toho, jak ministerstvo funguje za běžných okolností, i když samozřejmě všechny oblasti a odbory se nějakým způsobem postupně vyvíjí. Velké změny se však děly v období, kdy se faktickým vládcem stal pán zla a ministerstvo řídil skrze své následovníky a nového ministra Piuse Břichnáče. Ten byl ale očarován kouzlem Imperius. V tuto dobu například ministerstvo zavedlo registr čarodějů z mudlovských rodin, což byla jen převlečená šikana, nesnášenlivost a krutost k lidem, co podle současných pravidel nebyli prý kouzelníky a své schopnosti ukradli. Jak jistě víte, tohle vedla Umbridgeová a využívala k tomu právě ty neblaze známé místnosti dole, které připomínaly spíše už to vězení, do kterého jste dost pravděpodobně mířili, když už jste se do té místnosti vůbec museli podívat na soud. Školní docházka byla v tomto období povinná, rodičům bylo odepřeno děti učit doma. Jméno pána zla bylo očarováno tak, aby při jeho vyslovení byl takový odvážlivec okamžitě odhalen a pochopitelně se největším nepřítelem světa čar a kouzel stal Harry Potter. Naštěstí tato hrůzovláda skončila poměrně rychle. Už se blížíme na konec tohoto videa a já v průběhu zapomněl zmínit ještě jednu věc. Udělování Merlinova řádu. O tom jsem ovšem natočil samostatné video, na které se můžete podívat a bude to asi lepší, než to sem znova cpát. V podstatě ale mluvíme o nějakém státním vyznamenání. Ve zkratce má ministerstvo možnost ocenit kouzelníka nebo čarodějku Merlinovým řádem první, druhé nebo třetí třídy. A to pokud vykoná nějaký hrdinský skutek, objeví důležitý lektvar nebo jakkoliv významně přispěje kouzelnickému světu a společenství. Bohužel víme, že tento řád byl udělen i za finanční dary ministerstvu, což nás přivádí k poslednímu tématu, které tu nechci moc rozvádět, není to totiž příjemné téma, a to korupce. I svět čar a kouzel je náchylný na prospěcháře a ani jejich vláda neodolá využít příležitosti. Naprosto zjevná byla třeba náklonnost ministra k panu Malfoyovi a jeho rodině, která byla dlouhou dobu vážená a samozřejmě bohatá. Konkrétní příklad takových neblahých praktik pak můžeme najít třeba v pátém díle, kdy kouzelník zpátečník Záviš, který měl už dávno být souzen pro instalaci chrlících toalet mezi mudly, prozradil Umbridgeové vše, co náhodou vyslechl u prasečí hlavy o Brumbálově armádě a tak se ve výsledku vyhnul trestu. Příkladům bychom určitě našli více, jen to není moc hezké téma. Možná bych měl ještě určitě zmínit Denní věštec. Ten sice není přímo pod správou ministerstva, avšak píše tak nějak většinou to, co lidi chtějí slyšet a to, co ministerstvo chce, aby lidi slyšeli. Nejvíce vidět to bylo asi za vlády ministra kouzel Rufuse Brouska, který se tak nějak snažil tutlat, že válku s Voldemortem fakticky prohrává. O rok předtím zase věštec Harryho označoval pravidelně za blázna, zase proto, aby nikdo nevěřil, že pán zla nabírá moc. A v sedmém díle byl Harry zase tím padouchem a tentokrát už k němu byli připojeni všichni, co se kdy tak nějak točili kolem Brumbála a mohli v sobě mít něco trošku dobrého a zasadit se o znovu nastolení vlády dobra. Já doufám, že se mi celkem stručně a jasně povedlo popsat, jak ministerstvo kouzel funguje. Doufám tedy, že se vám toto video líbilo a pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like, případně odběr a já se moc těším na to, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo nějakého dalšího videa. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.